Prostě, co to za piče je? Já jsem helikoptéra, more, to nemáš. Hej, Kai, nejseš kuk. Teda nejseš tu. Takže Nejseš tu. po dlouhé době držte piču vy tam, vole, snažíme se udělat dobré intro. Takže, Točit. kurva! Jo, tam, Jako tady je až moc blonďáků na to, abych se lidi tady poznali, takže Jaj. skip. Ježíš, skipněte to, to je tak Tohle moc, je useless. To je tak moc generik, to je tak moc generik. Stejně generik jako mít holku. Dep me up, No, Oskire, dobré. tohle je tak real. Hey, oh, here you go, you got a little too high and a little too low. Shut the fuck up, Kámo, on řekl N-word. Oskire, tohle to teda bitch shit. Kde jste lidi? A počkej, vlastně... Já jsem úplně vpravo. Tady Rejza. Ty vlastně cenzuruješ i ty, prostě slova? Zproste slova necenzuruj, to jsou mi Rejzo, píče. Jo, vy jste tam Já vzadu, mám aha. bandage, ty debi. Tak, I don't care. Už jsem jednou, Ty jsi vzadu, já jsem vpředu. To bylo... Tady se střílí nějak moc. Já jsem druhej. My trošku krvácíme, ale jsme jako v pohodě. Tohle se zase skipnu, to je taková nuda. Rejza, No, Rejza kleze. Pojď sem. už jdu. Koukej, Pánové. mám bandage. Thanks, bro. Kajku, Ten tý taky, neboj. Díky bohu, už můžu běhat. Rejza má číslo 456, on to zase vyhraje. Lidi, jenom chci říct, že se tady hodně updateovalo, takže to tady nebude úplně nuda. Okay. No, vidíme. Jak zemřelo tolik lidí? Wait a minute, what the fuck? Jdeš. Kolik lidí zheblo u fucking red light, green light? já nevím. To Prostě, je normální, oni hrozně zabíjejí, takže... Ježišmarja, oni neumí hrát. Počkej, střílej, kámo. Ano, oni nehráli tuto hru předtím. Já jsem Zabal. paparaci, když je chci. Když je Paparazzi. poprvé chci, tak tady nikde nejsou. Hej, mě nikdo ani nevyrušil, to je crazy. Na jakou barvičku to? Jo, No jo. tak asi se nevím. já nevím. Já fakt nevím. Oskary, mám tě v cutscéně. A já ne, tebe, já škoda ne. Já mám... Oh, já jsem za Vladimírem, co mám? Vidím tam sebe. Co mám? Já jsem moc Mám cookie. Hej, já budu se něco easy. Já se píču. Já jsem oheň. také z prdel. Prostě. Já už to rozbil. Wait a minute, to byla to fetová... Wait a minute, co ještě mám udělat? Kurva. Jo. Nádech, výdech, more. Já jsem Já ten Game Face Master. tak strašně nesnáším, vole. Oskar, a co jsi ty měl? Já jsem měl hvězdu. Tak to Komunista. Nezná Jsi své dělal místo, pičo. prdel, vole. Fuck Jsi yes, straný komunista. mám to. Tým, lidi, tým. Piči. Sem. Deci, Dělejte, piču. lidi, dělejte. Tahu, Mexiko. yes, jsme tu všetci. Jak jsi dostal toho Vradama? Já jsem toho koupil. On má merch? Jo. Brutníček máme. Samozřejmě to se vykouřilo z vašec. Pentalogon, já to. A to je Počkej, co? já jsem nikdy nehrál tenhle Pentalogon. Já taky ne, to je dobrý. Já taky. Já Pro premiéru. You are proč eliminated premiéru if you nehrál? continues. Do Jsem not už nic feed nehrál, the ani weak one. neviděl. Ty pičo. Takže jdeme. Guys, já vám věřím, já Jo, jsem na vám první. věřím. Aha, jo, super, mňam. Já jsem třetí. OK, jdem automaticky, jo, fuck yes. Já jsem poslední. Ty vole, pokud se něco posere, tak to je tak moc na mě. Ti věřím, Kaj. Dělej, Kai. Dělej pičo, Tam to jde. dáš. Jítni ten šutr, vole. Jenom se trefíš, to je všechno. Máš víc času než Kai. Dobré. Fuck yes. Jo, držte mi Tak palce, jest. protože budu mít ty fucking nějaké ty... Jo, tak to budeš klikat čísla. A nebo pokud jsi na mobilu, tak budeš klikat kroužky. Šup, to dáš. Jo, To dáš. první. To dáš. Dobrý. Počkej, to zvládneš. To je tak zatrce cinematické. Tak dramatické. Ty pičo. Jo. Fuck yes. Tak prostě. Jenom natáčíš jojo.
Jenom natáčíš jojo. Teda, já ti věřím. To dáš, Počkej, já co mám teď dělat? dělej. Jítni to. Oh. Ne. Když tak to s ním musí někdo vyměnit. Jak? Normálně, já že ti ukáže. Já to vezmu. Když se mu to Počkej, nepovede, ale- tak to s ním můžeš vyměnit. To Potom. vím, to Dej to tam. My ti věříme, Mexiku, my ti věříme. Do piče, kámo. Já ti pomůžu. Dobrý, už to má uran. Kámo, máš 40 sekund. Dělej, máme málo času. To je ohledně času. Yes, To je ohledně času. To je kravina ohledně času. Musíš to tam držet na tom zeleném co nejdýl. Já. Mexiku, jdeš znova. To To je- dá. Musíš kopat. Musíš jenom prostě Musíš na čas kopat, kopat, jenom, myslím. jenom na čas kopat. Ne! Piče. Stane se. Ok, Padne. brožky. V pohodě, nic se neděje. Máme ještě minutu. Urane, svični to s ním. Kopnout. Jo. Musíš kámo. kopnout. Musíš kopnout. OK. OK, už to chápu. Já už to měl! Věřte tomu nebo... Věřím. Ono to je strašně matoucí, protože samozřejmě, že neovládáš tu fucking že neovládáš svoji vlastní nohu, ale ovládáš ten balón. Nice. If I stop smoking crack. Nazdar, Kai. Kde jsi? Nice shot! Juane, jdi do prdele. Hej, potřebuji pomoc, guys. Já jsem postřelený. Kde seš? Tady. Už jsem vzadu. Ty jsi zdechl. Nehýbej se. Dobrý. Mám tě. Fuck yes. Dobrý? Yeah. Jo, počkej, ne, ty nejseš to. Kurva, tady je, tady jsou. Kam moc blonďáků tady je do piči. Kai, kryj nás. Kryju. Karel, kryl. Oh, we did it. Well, Oskire, zachránil jsem ti prdel, buď rád. Mexiku, kde seš? Já tam nejsem, já už to říkal. Proč? To mi nebyl tablet. Jemu se vybil tablet. Oh, Just the three of us. mě chybí Mexik. Kámo. Tenhle Hunimír. Fuck yes, nikdo mi nedojebal fotku. Ach jo. Co jsi smyslel, píču si. Lepší strategie, drahý Kai, je prostě tohle. Zahodil teď. Je to místo, který nazýváte danou jednou rasou. Kur... The fuck? No, co jsem to dostal? Já myslím, že to mělo... Já jsem si myslel, že to mám hrozný. Vole, já mám deštník. More, Děláš si prdel. já mám nějakého charaktera. Musím vyřezat nějakého charaktera. Tady. Kurva. Fuck yes. OK, a to vynechám. Prosím, ať to neposeru. Já to mám tak Hey, zbytečně guys. dojebané. Hej, držte mi palce, guys. Držím palce. Dík. Držím ti taky palce. Oh, yes! Fuck yes! To se nepočítalo, Fuck yes. já jsem jenom klikal Fuck do yes. vzduchu, ale fucking mám to. Pojď byl nějak again. Až se zbavíme všech blonďáků, Lidi tak to znova bude musíme se prdel. dostat do stejného týmu. Jestli se dostaneme do stejného týmu, tak jsme fucking loser. Tak můžeme jít. Přece do... No jo, ale není nás pět, to je škoda. Určitě na co Uran nejde je prostě ten fucking... Já už jsem to pochopil na konci, ale ono to je strašně matoucí, protože tam ovládáš ten balón. Ty neovládáš sebe, ale balón? Ano. Lidi, pojďte ke mně. Musíš to dát ke svým nohou. Počkej. A Kde potom jsi? kliknout to, a potom tam kliknout to, ten mezerník. Jo, Pokud nám to ten jebe. continuous, don't be the weak link. Hej, pokud nám to jebe ten poslední cápeček. Znova na tomhle. Kámo, Pokud nám to jebe, hej, teďka máme výmluvu, jestli zhebnem, protože 4. a 5. jsou random lidi. Právě. Minule to bylo na mě, teďka to nebude na mě. Fuck it. Ne. Máš ještě čas tady, máš 30 sekund. Ale Fucking. Já si nebudu brát spot, já ti věřím. Yes. Oh fuck yes, neměl jsem brát ten spot. Dostal jsem Raze.
Oh shit. Trošku vedle jenom, trošku. Ti věřím. Já ti vyhrožu. Dost, to jde tak kurva rychle. To jde až moc rychle, what the fuck, man. Kámo, teď jdu na to já. Co jiného nám zbývá? Ty jsi dal minule, Ale to já ti to- věřím, kámo. Ono to je jednoduchý, kámo, docela. Věřil Ok, jsem my to ti, máme jako. za sebou, teďka klidně můžeme zdechnout a pak to hodíme na ně. A nebo se revivnem, já vás klidně revivnu, já mám... Hej, pro ten content to musíme dostat minimálně k finále. Není můj problém. Jebni to tam. Jebni to tam. Ježišmarja, my jsme v piči. On se... Tak teď musíme věřit tomuhle random cápkovi jenom. Věříme ti. To je v pohodě, Máš čas, to bracho, zvládneš, máš to čas. Zvládneš. Máš čas, bracho, to zvládneš, v pohodě. Klídek, dýchej. Fuck yes! Ty pravidla jsou strašně specifická. Jsou no, je to Squid Game, co čekáš? Actually, je to ink game. Wait a minute, není teďka hide and seek? Je to Buď možné. hide and seek nebo přetahovaná. Takže buď jsme v prdele, nebo jsme v prdeli. Ono je jako lights out. Kámo, víte co, nebudem se zabíjet. Však jo, Mám pocit, že ten sápeček po tobě jde. I don't care. Ne, nejde, on je dement. Vidí nás? Vidí nás. Vidí nás, on jenom chilluje. Ok, já budu taky chillovat. Jdeme chillovat. Jdeme kalit. Ne! Píči! Pomoc! Kde je ten zmrt? Game zone! Jde. Pojď sem, pičusi. Podporučníku pičusi. Kurva. Kde? Ha. Strata času. Hide and seek Tag of nebo... war. Já bych Ok, šel tag of war. Dáme tag of war, protože... Mě fakt hide and seek fakt nebaví jako. Hej, ale víte, co je trošku blbý? Buď zdechneme dva, Dva z nebo nás. zdechne jeden. Já se když tak obětuju, pokud půjdu já, protože já jsem fakt zbytečný. Ale já se My můžu tě však revive, ale reviveneme, my kdybych tě šel však já, tak já se reviveneme. můžu revivenout. Já se můžu taky. revivenout, víš. Já taky. Jdem, pánové. A nebo já s Oscarem, to je už vedlejší. Ne. Okej, Já jsem nevadí, Oskirem. nevadí. Ok, musíme to Jste s vyhrát, Osky- Urane, musíme to vyhrát. Kai, nesnaž se, nešahej na nic, ty se můžeš revivenout. Tak jo. Ale ty vole, ten záběr bude v tom případě tak zatraceně dramatický. Sorry. Tohle je to posral. Nevadí, já taky. Veslo. Hehe. Ale já to nedělám na schop. We did it, já jsem to neposral ani jednou. Jump rope nebo Jump glass rope, Jump glass rope. bridge. Jump rope, jump rope. Jump rope. Kámo, já nemám rád jump rope. Jako jo, ale Glass Bridge je fucking ARG. Jako Já to- bych to je radši jako, že se zdechnul. trefil. No. Já bych radši zdechnul na to, že podělám něco v jump ropeu, než na Glass Bridge. Protože tam se aspoň řeknou, oh shit, moje vina. Ale jump rope je ezo, to zvládnu. Já jsem ho nikdy nedal. Tady jsou prostě lidi navíc. Tady jsou lidi navíc. Protože nás spectatí, myslím. Tak Přijme mám to, jít první. kurva, přijme, Já to chci přijmout. Fucking finally. běž. Oskire. Dropkickni ho. Aha, jste první. Yeah. OK, bude to pořádný drama. Ne, asi kámo. Ty vole. Jako možná bude Už vidím, jak rostou ty views. Skyscraper. A můžu se tě zeptat, proč a jak hraješ na grafáku? Well, já tam mám tlačítko, které funguje jako pravý, takže můžu otáčet kamerou a když prostě kliknu na grafák, tak kliknu v realitě. Oh, hell Dobré, no. anyways, Jak si myslíte, že jsem dal tu jako Dalgonu? tohleto. What the Je fuck? bingo. Kaj, pozor. Kámo, Zavři ty dveře. Na jeba to Skira. vy se neví. Sorry Oskire. Prostě Sorry, někteří. Oskire. Neber to špatně. Neber se to nějak špatně, jenom my se známe od Erroru. Já se s Skyem znám dříve než s tebou.
Jsem Promiň, takový you Oskare. problem, bitch. Promiň, Oskare. Ty pičo, já vypadám tak dobře Co? v kvadru. What the fuck? Oskire, to, co jsem říkal předtím, na to zapomeň. Ne, na to nezapomenu. Ty seš mega zle. No nic, lidi. Počkej, co si mám vzít? Asi. Asi... Je last dinner, lidi. Tvrsí. Hej, se nebudu zabíjet, ne? Se nebudem zabíjet. Jítnou židli. Já rád jítuju židle. Já furt miluju rozbíjení talířů a Co se dělá? sklenic. Jdem proti sobě, nebo co? Jo, ale já nejdu. Já budu family friendly. OK. Kámo, to Já si nemůžu budu nějak taky. vyhrát. Tady jsou ornamenty. Miluju fucking kámože. Ne, neber mi Oskire, argumenty. ono to vypadá strašně, jako kdybys po mně šel a já mám takový vždycky jumpscare z toho, Oskir. Neboj, já taky se bojím, že po mně Kaj půjde, víš. Kámo, to je cool, wait. Ne, to jsem nechtěl, vole. Kumte, lidi, kumte. Jo, já to viděl, je to tak strašně badass. Fucking, to je skvělý. Máme už jenom pár sekund na minuta. Jo, 8 sekund. To zvládneme. Actually 4. Dobrý, vole, uklidni se. 59, 58. 60 ten, jo. Já už jsem tak moc chtěl zaútočit na Oskira. Ne, Wait a minute, what the fuck? Oh man. proč ho já zabijím? V mojí kaceně ho zabijím já. V mojí cutscéně mě zajíbí on. Jako já, nebo Oskir? Oskar. Oskire, ty zradče. Před sebou dáme nějakou, prostě to. Oskire, připrav si monolog, tohle to musí být epic. A tohoto katneme a bude to takový Připrav. jakože surprise. Sir, hej. Ty a ta tvoje ostravská Wi-Fi. Ty seš taky basta. Orane, hraješ Mortal Kombat, tohoto bys měl kurva zvládnout. Bude navždy ztracena. Konečně. Počkej, já to nemám equipy, dobrý. Tohle je až moc dramatický, než by to mělo být. Vykuř mi tak. Kámo, proč tě nemůžu trefit? To nemůžu trefit. Já nemůžu taky trefit tebe, vole, ty se hýbeš, vole, jako... Čekeš. Tvůj hitbox je blízko. Do toho. Ale kámo, to Jseš až moc tlustej, Oskire. Ale ta hudba tam dává tu perfektní atmosféru, jenom říkám. Dohaje. Kámo, to není fér, mě se strašně seká Wi-Fi na... Cry about it. Jesus! Fatality. I fatalitized that motherfucker. All my style, all my grace, all
O můj bože, ještě nějaká poslední hláška, než to tipnu? Počkej, nech mě to hezky se promyslet. OK, tipnem to tak.